Hezky, pojď. Tak, ale hele, s obou rukou to musíš pouštět, pojď. Nahodil jsi to moc nahoru, pojď. Hezky. Pojď. Docela dobrý. Výborný, na to, že to máš jako krátce v ruce, výborný, pojď. Dobrý. Pojď pro Kupku. Moc si to nadhazuješ nahoru. Pojď, Áňo. Dobrý. Pojď. Neměl zapnutou nohu, myslím. Pojď. Napnout nohu víc, Krištofe. Pojď. Napnout nohu víc při kopání. Koukáš se dopředu už, Olíku. Pojď. Fajfka. Každý ještě jednou, pojďte, parto. Pojď. Taky pokrčená noha. Áňo, pojď a trošku rychleji jste. Jeden, pojď. To je ono. Pěkný. Pojď. Co dobrý. Pojď. Holíku. Nadhazuješ si to moc, kamaráde. Pojď. Pro Kupku, pojď. Pojď. Tak.